Ale teď nás čeká, no to je. A to je to soudní gotování barvy. Začátku 70. let, no to pochválně si zamručme, potleskejme, protože je to český můj, přátelé. Originál barva, je to opravdu 120 F, ale za volantem sedí Němec, Rico Neusel a Pascal Bowley. Rico Neusel a Pascal Bowley. Takže je to jedna z nejkrásnějších zkušenek za tím, že... Wir haben zugehört.